Dobrý den, milí diváci, začíná deník Brněnské jedničky. Iniciativa vedená senátorem Ivem Valentou požaduje vrácení korunovačních klenotů z Rakouska. V dané věci se obrátil také na prezidenta České republiky Miloše Zemana. Svatováclavská koruna, královské žezlo, jablko a zlatý relikviářový kříž jsou Čechům bezesporu známé. Korunovační klenoty jsou národní památkou, za kterou byly prohlášeny v roce 1962. Dle mnohých historických pramenů se však v případě jablka a žezla nejedná o původní korunovační klenoty. Ty jsou k vidění ve vídeňské klenotnici. Sám rakouský stát tyto klenoty vystavuje jako klenoty království českého, a Česká republika a přední Československo jsou právní nástupci království českého. A tyto klenoty sice byly uloženy ve Vídni, ale nikdy právně nepřešlo vlastnictví na rakouský stát anebo na habsburskou dynastii. Habsburci byli pouze držitelé těchto klenotů, jako bývali čeští králové, ale nebyli jejich vlastníci. S koncem Rakouské říše měly být klenoty předány československému státu. K vrácení však nikdy nedošlo, k čemu se může vázat několik spekulací. Vina československého státu, že nikdy o tyto klenoty nepožádalo. Zřejmě to bylo zdůvodněno tím, že nevědělo o jejich existenci. Že vedle toho renesančního žezla a jablka, které uložil na Pražském hradě, tak máme i původní gotické žezlo a jablko uložené ve Vídni. O navrácení korunovačních klenotů z Rakouska začala usilovat iniciativa vedená senátorem Ivem Valentou, který zahájil první kroky a obrátil se na ministerstvo zahraničních věcí i prezidenta České republiky Miloše Zemana. Já jsem zastáncem toho, že se musí všechno zkusit, a pokud je tu převládající názor odborné veřejnosti, že jsou to české korunovační klenoty, které by se nám měly vrátit, tak by ten signál měl přijít buď z ministerstva zahraničních věcí, od prezidenta nebo od premiéra. Senátor se bude na jednotlivé vládní orgány České republiky obracet opakovaně, aby došlo k prošetření a vydání klenotů i českého kurfiřtského pláště z Rakouska zpět do České republiky. Sportovní, kulturní i společenské akce budou mít v Brně nový prostor. A po zasedání řídícího výboru pro strategické projekty už víme, kde bude multifunkční hala umístěna. Řídící výbor pro strategické projekty schválil umístění nové multifunkční haly, a to v lokalitě Západ na brněnském výstavišti. Ve hře byla původně i varianta vystavět halu v místě, kde prozatím stojí velodrom. Zvažovali jsme to ze všech možných úhlů pohledu a v souhrnu tady těchto aspektů nám lokalita Západ vyšla jako výhodnější a jako lokalita, ve které je reálné tu multifunkční halu postavit v dřívějším termínu. Jednou z výhod vybrané lokality je například dostatek prostoru pro parkovací plochy a dobré napojení na městskou dopravu. Místo je tedy vybráno a nic nebrání dalším krokům k výstavbě. Projektovému manažeru bylo uloženo, aby neprodleně předložil řídícímu výboru návrh nezbytných kroků, které budou směřovat k realizaci daného projektu, takže v tuto chvíli čekáme na souhrn těch kroků, abychom mohli dále pokračovat. Další jednání řídícího výboru budou mít podle primátorky Vaňkové dvě hlavní linie. Jednou z nich bude praktické řešení samotné výstavby a druhou zajištění financování celého projektu. Pokud vše půjde podle plánu, můžeme se na nový prostor nejen pro sportovní vyžití brzy těšit. Termín, ke kterému jsme se znovu začali upínat, je termín dokončení, a to tak, aby se mohlo konat v hale mistrovství světa v roce 2024. Každý, kdo žije v Brně, tu má svá oblíbená místa. A každý se o ně také může zkusit podělit a představit je ostatním. Stačí si připravit vlastní komentovanou prohlídku. Tady teda je kluziště udělané. Brněnské turistické informační centrum pravidelně pořádá komentované prohlídky, ale nic není autentičtější, než když trasu Brnem navrhne skalní obyvatel nebo milovník místních ulic a památek. Takovou možnost nabízí projekt Moje Brno. Projekt Moje Brno je v podstatě takový ještě posun k tomu autentickému pohledu. To znamená, v podstatě každý se může stát na jeden den průvodcem, přihlásit svoji trasu a tu trasu si pak odchodit. A jak se tedy takovým průvodcem můžete stát? Stačí do 11. března vyplnit na webových stránkách centra formulář, do kterého stručně popíšete vaši trasu.
přidáte fotografie a představíte sebe jako autora prohlídky. Následně do konce března bude probíhat hlasování a ty nejúspěšnější trasy poté uvedeme do praxe. Bude to 27. dubna a Tic Brno pomůže s organizací i s marketingem této akce. Zapojení průvodci mohou popustit uzdu fantazii a postavit výklad na zajímavých historkách, obléct si kostým anebo celou prohlídku zrýmovat. Prostě ukázat Brno ostatním tak, jak jej vidí oni sami. Jedná se o to, že vlastně můžou ukázat část Brna, která je jim blízká, nebo můžou ukázat místa, která jsou spojena s nějakými příběhy, které je zajímavý. Je to v podstatě na nich. Důležité jenom je, aby ta trasa byla zhruba do 2 hodin a dala se v podstatě projít v jednom kuse. O akci byl v minulých letech velký zájem. První ročník sice začal na 3 trasách, ale v loňském roce už bylo třeba jejich množství navýšit. Záleží jen na vás, kolik jich bude letos. Ve velkém sále Moravského zemského archivu byla otevřena výstava s názvem Strevisa do Brtnice. Můžete si díky ní prohlédnout například unikátní listiny a dopisy římských císařů a císařoven, včetně Karla IV. A Elišky Pomořanské. Ve velkém sále Moravského zemského archivu byla otevřena výstava s názvem Strevisa do Brtnice. Můžete si díky ní prohlédnout například unikátní listiny a dopisy římských císařů a císařoven, včetně Karla IV. A Elišky Pomořanské. Ta výstava představuje italský rod Colalto a jeho fondy před příchodem na Moravu. Je tam řada unikátních středověkých listin římských králů a císařů, včetně faksimile nejstarší listiny, která je chovaná na území České republiky, a sice Privilegia Oty III. Z roku 994. Výstava vznikla ve spolupráci Moravského zemského archivu s Ústavem pomocných věd historických a archivnictví Filozofické fakulty Masarykovy univerzity. Z velké části se na ní podíleli i studenti a možná ani nečekali, že bude o toto téma takový zájem. Ta návštěvnost dnešní hovoří za všechno, že zájem je o tuto výstavu velký. Expozice je určena odborníkům i laikům a její součástí je program pro střední školy a workshopy pro veřejnost. A zároveň máme připraveny taky 2 workshopy, jak pro střední školy, tak pro veřejnost, kde si můžou vyzkoušet návštěvníci psaní středověkými písmy, můžou si zkusit vytvořit císařský monogram, popřípadě notářské znamení. Vzácné dokumenty a listiny si budete v Moravském zemském archivu moci prohlédnout až do 9. března. V pondělí 18. února začala rekonstrukce 2. poloviny mostu v Brněnské ulici v Hodoníně. Opravy, se kterými se začalo po 2,5měsíční pauze, potrvají opět 5 měsíců. Na řidiče čekají omezení provozu i 2 úplné uzavírky. V pátek 22. února od 20 hodin začne demolice části mostu na Brněnské ulici v Hodoníně. Jeho úplná uzavírka potrvá do pondělí 25. února. Přes už opravovanou část mostu projedou v této době pouze autobusy. Ostatní řidiči musí volit objízdné trasy přes Hodonín. Bude doprava z 1,55 převedena na rampy a proběhne demolice nosné konstrukce nad silnici 1,55. Pak bude probíhat odstraňování opěr, pilířů, křídel a příprava na osazení nových nosníků. Na řidiče přijíždějící do Hodonína i výjíždějící z města čekají při cestování 3 omezení. Ze směru od Strážnice nyní řidiči neodbočí ze silnice 1/55 do Hodonína. Dále pak nelze odbočit ze směru od Mutěnic na silnici 1. třídy na Strážnici a z 1/55 ve směru od Břeclavi nenajedou nákladní vozidla na Mutěnice. Oprava mostu postaveného v roce 1985 už byla nutná, což se potvrdilo i při rekonstrukci jeho 1. poloviny. Diagnostikou v mostu bylo zjištěna částečná koroze předpínací výstuže a bylo rozhodnuto o výměně nosné konstrukce. To znamená, stávající nosníky budou nahrazeny novými. Rekonstrukce mostu vyjde na 60 milionů korun bez DPH a peníze na ní šly ze Státního fondu dopravní infrastruktury i z rozpočtu Jihomoravského kraje. Dnes to byla z deníku Brněnské jedničky poslední zpráva. Hezký den a naschledanou.